Už my nehrajeme vůbec! Kluci, nejdi tam nějakou izolepu. Izolepu? Jo. Postav to, hej, koza! Postav tu zeď! Jsou vstupy úplně na hovno. Pojď za prout už, hej, pojď za prout! Oši, dojít mi to, jo, hej, dojít to! Máme. Nemůžou zakončovat oni první, jo, pojď! Pojď rá, pojď! Dobře, dobře! Podrž, podrž! Bez faulu! Dobře, záda, záda! Oši! Dej to ven! Dej to ven! Dobře, koza! Oši, pojď rád! Pojď rád! Oši, hej! Miky! Uklidni to, hej! Dobře, koza, dobře, jo? Hej, pojď mi tady, jo? Hej, pojď tomu Michalovi ještě. Míšo, Míšo. Taky, jo, Matěj, jo? On to nedá tak daleko, hej. Pojď mi na palici, my. Ty jo, taky ještě pojď, pojď. Tady máš brej, tady. Filipe, Filipe, pojď mi na hlavu, hej. Pojď mi na hlavu. Pojdeme my první. Jdou sami. Jdeš první tam. Čas. Ať, pojď na něj. Pojdem ven. Naří tu stranu. Pojdem ven. Pojď Joši, pojď, hej. Tady lajna. Vymysli, vymysli. Záda, záda. Hej! Ticho, hej! My jsme ticho! Jasný! Hej, ta obrana, zkomputuj tu, hej! Ne, ne, Kajo, vymysli! Podrž! Pojď, pojď! Oši, pojď běhat, hej! Pojď běhat! Tady lajna, pojď to, pojď to! Pojď to! Dobře, Vojta, dobře! Lajna, lajna! Záda, záda! Do něj! Dobře, záda! Bez faulu, bez faulu! Bez faulu, bez faulu! Vymysli, vymysli! Sám! Záda, záda! Podrž, podrž! Hotel! Oši, hej! Mám tam volný ty hráče, hej! Kdo to má hrát v obraně, kluba? Pojď, pojď, nevadí, nevadí, pojď! Pojď, já, pojď! Pojď já, hej, pojď mi rád, lajnej, lajnej! Hezký, jo, máte. Pojdem první, my! Oši, oni jdou sami do té palice, ale! Pojď sem, pojď! Pojď na gola! Nevadí, nevadí, pojď! Pojď jezdí, hej! Pojď, Oši, ještě ten tlak vydržuje, pojď! Pojď první, první! Dobře, záda, záda, záda! Paulík! Není faul, rád. Pojď rád, pojď! Není faul. Máš čas, máš čas, zadu! Pojď rád, hej! Tady lajna, hej! Nemoci! Nemoci! Tak tam dojde, dojde! Oši, sedm! Nevadí, nevadí, dobře, dobře! Pojď dobře!
Vymyslí mi to, jo? Vymyslí to líp! Pojď znova, hoši! My jsme měli 3 výkopy ani jednu hlavu, jo? Žádný souboj, nic? Oni tam jdou sami! U sebe tam, to výkopu, tam byla mezera! Pojďme palice my! Pojď hlava! Pojď, pojď! Pojď rád!
Dobrý, Berte, dobrý, pojď. Je to pryč. Uši, hej, ale my jsme měkký, my nehrajeme vůbec do těla, do ničeho. Pojď, hej, pojď, Jirko, dobře bojoval, dobře, pojď. Pojďme už hrát, pojď. Pojď bojoval, pojď. Modrá, vejš. Máme. Dobře, Matěj, pojď. Skokyně, pojď balon, skokyně, couvej. Uši, jak vám trochu cejtěj, hej. Jsme měkký. Dada, dada! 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 Pojď po na lid, teď, Zadě, pojď na lid! Teď, pojď! Pojď na brahráče! Pojď, neboj, neboj! Pojď, vymyslej, vymyslej! Pojď! Pojď! Dobře, Jíšo! Pojďte se hejbat! Pojďte se hejbat! Hraj, hraj, hraj! Hraj, Oši! Běž, běž!